Ahoj lidi, tady Tari a vítejte u mýho dalšího videa. Dneska je to tady velký den, hlavně pro mý rodiče, protože já jsem se rozhodl jim koupit taky králíčka. Ano, teď to zní tak, že každýho v rodině obdařím králíkem, ale není to úplně tak. Jde o to, že my jsme Newfíka, to je králík, kterýho jsem dával jako překvápko stání, protože si ho strašně moc přála. Tak Newfíka jsem bral k rodičům na návštěvy a rodiče si ho zamilovali. Milují toho králíčka a máma se těší, kdy zase uvidí Newfíka a kdy zase přijde mi na návštěvu nebo máma na návštěvu k nám a já si říkám, to je hustý, že máma má ráda tak Newfíka, ale pozor, i táta má rád Newfíka. On si s ním asi 3 hoďky hrál pořád, on si ho položil na bříško a pořád si ho hladil a mazlil toho Newfíčka. Tak si říkám, ty kráso, co jim koupit vlastního domácího mazlíčka, prvního, který ho budou mít v Česku. Protože na Ukrajině žádnýho vlastně taky neměli, měli jenom jakoby venkovní zvířata a říkám si, to je nápad. Koupím jim mazlíka, ať se mají o co starat, protože o Juru a o mě už se nestarají, tak aby se doma nenudili, aby měli nějaký starosti. Takže dneska si za chviličku budu vyzvedávat králíka u paní chovatelky a potom pojedeme koupit klec a další vybavení. Já doufám, že se vám tohle video bude líbit, pokud ano, dávejte lajky, užijte si video. Dobrý den, tak jsme tady. Jdem pro králíka. Ježiši, to je taková chlupatá kulička. Je to kluk. Nedává teďka žádný ovoce, zeleninku, až díl. Ohledně vybavení klece všechno máte, už máte na koupinu. Jo, teď to jdu vyzvedávat. Super, takže všechno bude ten připravený. Narosky má 5.5. 5.5, jestli. To je hezký datum. No, tak jo. Znáte díky už to všechno, já taky. Děláte lidem radost. Jo, vám to pomůžu. To je super práce takhle. No ono je to spíš koníček než práce. No jasně, jako koníček. Který někdy leze takhle nad hlavu, protože hezký počasí a celý den tam musím čistit králíčkům klece, tak ono jako ne vždycky je to příjemné. Ale za druhou stranu můžu říct, že spousta lidí má radost díky vám. No to jo. Děkuju moc. Tak jo, naschledanou. Tak jo, naschledanou a kdyby cokoliv zavolejte. Máte určitě, kousek, určitě. Tak lidičky, a teď jedeme pro vybavení do obchodu, jak jsem kupoval i minule, takže klec velká, pítko a další věci. Já, když jsem viděl teď toho králíčka, nevím, jak se bude jmenovat, tak králíci, když sedí, tak oni se jako nahromadí k sobě a udělají takovou kouli ze sebe. No a zase, když králík chrápe, jakože spinká nebo leží, tak on je tak brutálně natáhlej na tom boku, že vypadá, že je trojnásobně dlouhej, vypadá jak had. Tak lidi, přijíždíme do obchodu a schválně si to dneska budu moct vyzvednout autem. Jedeme až na konec, já vím, že to je na konci, tam to bylo. Tak jsme tady. Tak kde mám klec? Jdeme si to nejdřív zaplatit samozřejmě a potom si to můžeme vyzvednout. Co byste potřeboval? Já mám číslo objednávky z internetu, abych potřeboval vyzvednout zboží. Tak jsem tam zákonku, jo? Děkuju. Moc děkuju. Máme to! Jo, děkuju moc krát, hezký den přeju. Díky, díky. Mám radost. Zatím to klape všechno podle mých představ a mých přání. A rodiče mít radost určitě budou, protože já za ně mám radost, takže oni... Já musím koupnout toho králíka. A on se bojí, chudáčku. Malonko, on kaká. Co bych neudělal pro mý milovaný rodiče? Jméno parkour. Jméno parkour. Super, máme naloženo, to znamená, že teď jedeme ještě pro takovou kouli na seno a tu tady neměli, tu budou mít jinde v pet shopu. Koule, tak prej koule na seno přijde hned, tak počkáme a třeba dorazí. Tak už by tady měla být, ty vole. Oh yeah, máme vyhráno. Tak jo, tak máme nakoupeno a vyrazíme teda domů. Až ho uvidí Stáňa, lidi, tak se zamiluje, vám říkám. I pro Stáňu to bude teďkon, natočíme reakci Stáni. Ježišmarja, to je malinká chudáče. Což mě taky takhle malýho? No já tomu nevěřím, že jsme měli malýho. On má modrý oči úplně, tmavě modrý. Ale oni by neměli být válečný stvoření, ne? Oni se mírumilovní jsou. Jak ho obskakuje a ňuchá mu zadek. Ňuchá mu zadek. Co na něj říkáš? Myslíš, že budou mít rodiče radost? Jo. A tomu taky naspěš do krabice? Tady uděláme mu průchod na záchod. On je šikovnej.
Lidi, nastal den D, teďkon jedu za rodičema a já jsem tak zvědavej na jejich reakce, já jsem zvědavej, jak budou čumět, jak puk, co se to děje. Oni budou mít někoho na starost, ne mě a Juru, ale někoho jinýho, to bude bžunda, jdem na to. Lidičky, ty pocity, které teď zažívám, to nejde úplně ani popsat. To je prostě, já jsem tak nadšený z toho, že můžu rodičům dát takovejhle dárek. Já si myslím, že jako zvířátko, jako dárek, že to má prostě něco do sebe. Já jsem nikdy zvíře nedaroval předtím, než jsem dal Newfíka stání, tak jsem nikomu nikdy živý stvoření nedaroval. To je úplně něco jiného, než když někomu dáváte ponožky nebo mobil. To je prostě hustý. Mít zvíře, to chce hodně zodpovědnosti, starat se o to. Finančně to je docela náročný, různý jako ať už potrava, hračky a veterináři a tak dále. Je toho hodně. Takže tím, že rodičům dám prostě králíka, tak jim uberu z jejich rozpočtu rodinného nějaký peníze prostě, co si budeme povídat, je to tak. Ale stejně se na to mega moc těším a už jsem za chvilku u nich. To je neuvěřitelný. Takový velký voko. Tak jo lidi, jdeme zavolat mámě a jdeme říct rodičům, já mám takový plán, že řeknu rodičům, že pro ně mám překvápko a že musí se jít dolů ke vchodu. Tak uvidíme, co na to řeknou, až sem přijdou. Čau mami, jste s tátou teď doma? Papa je venku, kouří a já žehlím. A kde je táta venku a kouří, já ho tady nevidím. Dobře, a můžete jít dolů? Tak vypnu žehličku. Jo, super, já mám překvápko pro vás. A ty nechceš jít nahoru? Ne, to nejde, dole to bude lepší, to bude lepší dole. Tak jo, já jdu najít tátu. Tak máš nějaký velký dárek, že zvládneš vytáhnout ven? A správně, strašně velký dárek. Ježiš, tak to už letím. Tamhle? Tamhle je! Už jde k nám, frajer. Co tam dělal? Já nevím. Chodí chápeš na honky. To? Chápeš to? Do křoví. Do křoví. Chůzi je zdravo, procházím cigárko. Čau. Kouření nezdraví, nekuřte. Není zdravé, nehodně. Táta už přestává. Ano, teď, hned. Říkal jsem mámě do telefonu, mám obrovský překvapení pro vás a potřeboval jsem oba dva, abyste šli dolů z bytu, protože sám to nahoru nevytáhnu. Je to obrovský překvápko, složil jsem sedačky, jdeme k autu. Říkám, je to obrovský dárek, fakt, jako nevím, jestli se vám to vejde vůbec do bytu. My nemáme narozky. Ale dárky se dávají kdykoliv, kdy uznáte za vhodný. Třeba včera jsem koupil kytku stáně jen tak. Tak jsme tady. Jsme u auta, jdu otevírat auto. Miminko, vyleze. Ježišmar. Jejda. Seš normální. Co je? Co s ním? Co? Ani do práce nemůžu vzít, moje dělnice se žeru, to vyroste a bude na papřit. No a vy jste se s Newfíkem tak hrál, několik hodin jen tak mazil. Celý mě posral. No a vám to ani nevadilo, tak si říkám, potřebujete novýho králíka? Je mu měsíc a 20 dní. Na vás dvou, jeho pojmenovat, on nemá jméno. Jak se budeš jmenovat? No, Mňamka se mi líbí. Mňamka? Mňamka. Mňamek. Mňamek. Mňamka. To říkáte holky na jméno Mňamka. Mňamka. Blbej. Jsi blbej. Je podobné jako tvůj mikrofon. Je podobný jak mikrofon. Je podobný jak můj mikrofon. Já vidím, že ty máš velkou radost. Já obrovský. Ani nemusím se radovat. Já ani se radovat. Mňamka. Pozdravuj. Po cestách. Ne. Můj táta udělal dab. Můj táta je tak šťastný z toho dárku, že udělal dab, chápeme to? Lidi, tak já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte lajky a určitě rodičů Instagramy máte dole v popisku, můžete jim dát follow. Mňamka bude mít svůj Instagram a máma ho bude fotit každý den a bude mu tam přidávat fotky 100%. Máma je 100% instagramerka. Tak jo lidi, pište do komentářů, jaký chcete další videa, já se s vámi loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších videí, čau. Upřímně, jak jsem vás viděl, jak si hrajete s Newfíkem, tati. Mě bylo hned jasný, že potřebujete mazlíka. Ale na rovinu řečeno, já jsem dobře zvíře. Úplně perfektně. Lidičky, připravuju to tady rodičům. Už tam mám klec, koukejte. Udělal jsem tady takový pěkný záchůdek. Vybalil jsem kouli na seno. Pítko už je plný vody, vidíte.
tamto i městičku s jídlem, pěkně těžká, betonová. Tohle už jsem vybalil všechno, máma telefonuje, táta už se mazlí. Tohle přesně dělal s Jufíkem a proto jsem se rozhodl mu pořídit vlastního. Lidi, takže máme zařízený baráček, koukejte, on už papá, ňamka už si papá, jen papej.